Zdravím lidi, já vás vítám u prvního dílu Minecraftu a dneska to bude pozvánka na můj nový server. Tady ho můžete vidět, tady máme už var parcely, tady si někdo může koupit třeba dům za 32 zlata a když si ho koupí, tak my ho postavíme kam bude chtít. Malý dům 32 zlata, pronajmu, vidíte, var parcely. Parcely a portera se teprve tam jsem sám, vyjde se tam, nevím kolik lidí, ale už tam jsou, ukážu vám určitě spam, ještě nevím jak to udělat, aby jsem se objevil, jakoby, že napíšu jméno spam a objevím se tam, myslím, že se spam, ale nějak mi to nešlo ani spam point, no nevím, no. Já se portnu na warp spawn aspoň, aby jsem to ukázal. Myslím, že A tým ještě není postavený. Teď teprve tady jsou první. Tady jsou warpy, spawn, A tým. Možná počkej, už jsou asi, nevím. Koukl se. Pravidla by měly být tam ještě postavený, ale což ještě nejsou. Ty pak dostavíme. Už tady je set home, tady má nějaký někdo domek, jak vidím, a menší logy jsou ještě na tom serveru, ještě tady pořádně vylepšený server, tak tady vidím, že tady je nějaký dům někoho, počkej, já se kouknu, vstup je pro týpky, sám v truhle, tam a tady hodně, už tady je VIPčko, VIPčko sežerete jenom to, takže eventy budou a kdo vyhraje třeba bludiště, kdo vyhraje dostane VIPčko, on si třeba řekne, chci 20 diamantů, my mu dáme 20 diamantů, musíme tam hlavně být. Takže takhle jsme mohli udělat VIPčko a hlavně tenhle server každý den si mění IP, nevím co s tím je za bug, ale vážně mění každý den IP, nevím, je to na verzi 1.8, IP máte každopádně v popisku a čus, když tak se mi přidejte na Skype, Skype je v popisku videa a čau.